Čau lidi, já jsem Nějak a vítám vás u mého dalšího videa. A tohle video bude druhý díl Píšu textem písně Prank. Je to pár dní, co vyšel nový song od D-Taina a já když jsem ho poprvé slyšel, tak jsem si řekl, že tímhle prostě musím někoho vyprankovat. Vybral jsem si jednoho mýho kamaráda a málem bych zapomněl říct, že ta písnička se jmenuje Zdvořilý gangster. Tohle by bylo pro úvod asi všechno a já už to dále nebudu prodlužovat a můžeme se pustit na video. Dlouho bylo ticho. To jo? Jak jako myslíš to jo? To mě zajímalo, jak jsi to sakra pochopil. Teď je čas být zase slyšet. Myslím, že já jsem slyšel dost. Slyšet. Kdyby si to napsal obráceně, jako já jsem slyšet dost, a potom bys to opravil na já jsem slyšel dost, to bych chápal, ale jako takhle obráceně jako WTF? Nechci o tom vůbec mluvit a tak musím znovu křičet. Počkej, to dává smysl, tak proč píšeš zařvi to na mě? Tobě vážně ta věta dává smysl. Moje slova, ponesou se z Prahy do Třebíče. To máš teda kus, co? Tak poletíš no. Vážně si napsal poletíš. Najdi mě prosím tě letadlo, který má linku z Prahy do Třebíče. Žádný není, co? Dokud tady budu stát, tak můj sen nemůže být zničen. Kdo je muse? To je autokorekce, takže tam nemá být muse, ale můj sen. Pohoda kámo, neřeš to, je to autokorekce, dobrý. Když hraje beat, v hlavě rým, s pohledem zlým až kuším tvým, z úst dýmá, s dřevem mluvím. Jo, tak i rýmovat umíš, gratuluju básníku. Hej kappa, hej. Měním sny na nepakl tvořím. Like. Díky, to je nejlepší odpověď na zprávu, jakou kdy můžete od někoho dostat. Hej kappa, hej. Zraní her začít dělat rap, hlasem prorazit každou zeď. V tom případě jsem Rambo. Ne, kamo, nejsi Rambo, ty jsi schizofrenik. Zasnout světla, napsat text, spadnout zát a jít za střed. Ty máš světla, já teda v oči, ale OK, jako vážně si právě napsal v oči. Učitelka na češtinu z tebe asi musí mít radost. Zdvořilý gangster jméno mé, andělské srdce, myšlenky zlé. No jo, no, to už tak bývá. Ty jaký jsi psychopat, tyjo? Chtěl jsem to tak, tady jsem a stále víc nabírám na síle. Chápu, tohle není moje místo. No vlastně Messenger je pro všechny. Jo, no asi tak, no. Kromě cikánů, Romů, Číňanů a přistěhovalců, emigrantů. Chápej, neumím lítat nízko. Nevidím problém, tak lítej vysoko. Ty jsi jak svetovaný, tyjo? Chápu, už jsem asi moc blízko. Aha, to mě mrzí. Chápej, chci to zkusit, co? Tak já ti se vší ústou říkám zkus to. Co mám zkusit? Co mám podle tebe sakra zkusit? Jsem ti nic nenapsal. Správný čas, když hraje beat. Já nic neslyším. A víš proč? No, ty asi jo? Oh, this is prank on you. You this is. Nic netušila. Blbá autokorekce. No to já nic netušit. This prank bude na YouTube a úplně blbá. Oh, this is prank on tebe. This is ostuda. A holub ze skládky, jak originální, že? Tohle by bylo celý video. Jestli se vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Dále mě můžete sledovat na Twitteru, který máte dole v popisku videa. Já se s vámi loučím a čau.